Dominik Cihlář dneska bude hodnotit utkání AZ s Ústím za hráče, ale budeme se ptát samozřejmě další věci, takže Dominiku, první otázka směřuje tady k tomu utkání dnešnímu. Z tvého pohledu, jak ty jsi ho viděl? Hráli jsme všechny tři třetiny dobře. První třetinu jsme přehrávali, pak na to spadly dva góly, které se jim to odrazilo před brankou, udělali jsme pár chyb, jinak jsme hráli super. Takže ta třetí třetina toho točení skore bylo z toho pohledu jenom jakoby vyústění toho jinak dobrého výkonu. Jo, přesně. My jsme hráli prostě celý zápas líp. Měli jsme víc šancí, hráli jsme furt u nich a jenom tam ten gol nepadl. Dá se říct, že tím zlomovým momentem i z tvého pohledu bylo to vyloučení na 2+2 minuty a tam ty dva slepené góly? Nebo už by to AZ třeba nějakou převahou a nějakou silou dotlačil i bez toho do těch gólů konečně? Tak jako ta přesilovka nám rozhodně pomohla. Myslím si, že kdyby ta přesilovka nebyla, tak by to mohlo vypadat jinak a i ten konečný výsledek. No. Ty ses objevil v sestavě AZ po delší pauze. V začátku soutěže si nastupoval, teď si dostával prostor spíše ve druhé lize v týmu Opavy. Takže jaký byl z tvého osobního pohledu ten návrat? Jak ses cítil? No, cítil jsem se jako, že strašně jsem se těšil na zápas. Byl jsem trošku nervózní, chtěl jsem do toho dát prostě maximum, myslím si, že se mi to povedlo, pár chyb jsem tam měl v obraně, ale v útoku super. Když se vrátíme k tomu tvému působení v druholigové Opavě, jak jsi zatím tam spokojený se svým působením, jak se vám daří tobě osobně jako týmu? Jo, já jsem tam úplně spokojený, tam mám hodně velký iceland, kolem 19 minut, hraju přesilovky oslabení. Mám tam i body, jsem spokojený tam. Na Zeťáku tam chodí víc do Opavy, takže z tohle pohledu asi pro vás výhoda, že tam jako taková nějaká menší skupinka. Jo, to určitě. Můžeme připomenout, kdo tam ještě s tebou chodí? Jo, určitě ten Božka tam chodí, Zdeňa, Ševěc a Pačes a Jožo ještě. Daniel Čák. Takže to už je docela jako skupinka, která by mohla vytvořit jednu pětku. Jste nějak pohromadě ve dvojičkách, ve trojičkách? No, jak oni tam vždycky přišli, tak já jsem s nima nehrál. Já jsem totiž hrál ve druhé laně s Wolfičem a tak. Tam my jsme už se hraní docela, takže oni vždycky, jak přijdou, tak oni hrajou spolu jako a já ne s nima. Obecně se říká, že mladí hráči by měli spíš hrát, než stát někde na střídačce a čekat na svých 5 minut hry, takže pro tebe asi i z tohohle pohledu lepší to angažma v nižší soutěži. Jo, já se tam parádně rozehrávám a potom, jak vždycky přijdu tady, tak hraje se mi líp, věřím si víc na puku, útoku a tam se mi super hrá. Dominiku, poslední otázkou ještě, nevím, teda jestli budeš i v tom sobotním kádru, který bude čekat další, nebo ten třetí v pořadí domácí zápas proti Benátkám, ale pokud by si byl, jak sleduješ první ligu, co třeba ty Benátky, co na ně říkáš, co na ně bude platit? Určitě na ně bude platit, parádně hrát v obraně, neudělat zase chyby, tak jak s Ústím, když se jim to odrazilo a dali goly. Hrát prostě se odpovědně dozadu a si myslím, že to vyhrajeme. Tak já děkuji za tenhle rozhovor, přeji ti, ať se ti daří po té hokejové stránce i v té Opavě, případně pokud by se vrátil zpátky do týmu AZ a pro celý klub dobrou sezonu. Dobře, děkuji moc.